Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z FTL. My pokračujeme v našem dobrodružství vesmírem. Vracíme se k posádce lodi. Jak se to jmenovala? Prezident Masaryk, myslím, že. Máme tu naši prezidentskou posádku, která se skládá z Tomáše, Mila, Edvarda a pak z Meta a Týleka. Takže máme solidní posádku a já myslím, že jsme připraveni. Ještě se podíváme, jestli máme všechno tak, jak má být. Jo. Tak můžeme skočit. Můžeme skočit do obchodu? Ne, protože nemáme skoro žádné peníze, co bychom tam dělali, opravit taky nepotřebujeme. Takže pojedeme nahoru a vezmeme takhle oklikou až dolů. Tak, co nás čeká? Co nás čeká? Ha, volá nás engijská loď. A vy jste z federace? Asi si nejsou jistí, jestli opravdu jsme z federace, ale nakonec usoudili, že ano. A snaží se nám pomoct, takže nám dali nějaké zásoby, kterými samozřejmě nepohrdneme a můžeme skočit dál. Dál znamená opět obchod. A mě tady zabijíte teda. A nouzový signál. No, teď jak to vzít? Přímo do obchodu nebo do nouzový? No. Vezmeme obchod, podíváme se, zda tam něco bude, ale máme jenom 49 skrepů, což je strašně málo. A... chybí nám jeden anti-ship dron. Posádku. No, nepotřebujeme, máme 5 členů, což je poměrně slušné, víc rozhodně. No, minulost jsme vlastně taky měli 5, ale až nějakého druhého sektoru nebo třetího sektoru. Teď už máme poměrně hodně. Defenzního drona. Nevím. Toho si asi necháme, protože. No, ničí rakety a rakety proniknou štíty, že? A takže potřebujeme něco, co nás ochrání před raketama. Já myslím, že jsme v klidu, v pohodě a maximálně si nakoupíme tady. Paliva máme dost, tak koupíme rakety dvě, tak abychom nežrali zbytečně. A já ještě jsem se chtěl podívat na loď, protože tady. A nevím přesně, kolik je třeba tohodle, aby to udrželo posádku. Zdali pak musí mít víc. Podpory života, abych udržel větší posádku, nevím, uvidíme, až nám to začne všechno pípat a houkat a všichni se nám začnou dusit, tak asi bude někde problém. Takže nás zdraví tady nějaká loď. A že prý použili svoje poslední palivo na skok k této stanici. A už tady zůstali viset, no. Takže co s tím? Dát jim palivo? 3 paliva? Nebo je tady nechat? Já jsem vždycky dobrák, takže dáme 3 paliva. A dokonce nám updateovali mapu, což je zajímavé, tak uvidíme, jak moc nám to pomůže. Tak to máme, co pak nám to? Vyznačilo nám to všechny body, kde se můžou vyskytovat lodě. Tak, my půjdeme tady na druhý bod, dolů na druhý nouzový signál.
co, takže jsme... nějakém malém pásu asteroidů a našli jsme malou malou loď, která se horko těžko snaží promanévrovat tímto polem a posílají nám zprávu, olej o pomoc, že mají štíty dole a netuší, jak dlouho budou moci vydržet. Tak máme tři možnosti, buď to můžeme... Tuhle situaci už jsme jednou zažili, že? V minulém životě. A buď to můžeme rozšířit naše štíty a snažit se ochránit pomocí našich štítů. Mám takový pocit, že to minule příliš se nepovedlo. Nebo se na ně můžeme vykašlat. A případně třetí možnost, ta je nová, tu jsme minule neměli, a to, že pošleme opravného drona a ten jim pomůže se štíty. Že bychom přišli o opravného drona tímto. Zase minule jsme měli dva opravné drony, což naznačuje, že by mohly být poměrně často k dostání, takže by to nebyla zase taková škoda. Pojďme poslat drona, uvidíme, protože ta minulá možnost nevyšla. Dron drží tu loď tak, respektive díky dronovi je stabilní. A díky němu, respektive ten dron, jim umožnil uniknout z toho pole asteroidů. A ptají se nás, jestli jsme ta federační loď, kterou honí rebelové. Opět nám toho příliš nemohou nabídnout, ale dali nám na mapu bod, kde by se měla nacházet základna spojenců federace. To by mohlo být zajímavé. Tak pojďme skočit. Přišli jsme od drona? Nepřišli jsme o něj, no tak to je výborné. Tak to se vlastně nic nestalo. Pojďme skočit. A jo, to je ten quest, to jsme dostali od nich. Teď do obchodu. Ale za co budeme nakupovat? Nemáme nic, že? Stihne, když půjdeme sem, bude to zhruba zde, pak půjdeme sem, bude to zhruba zde a vezmeme to tudy. To bychom mohli stihnout. Tak, pojďme sem dolů. Musíme toho využít co nejvíc, nemáme moc skrepu. Vidíme... To je nějakou malou rebelskou loď. A snažíme se držet zpátky a tak nějak splynout s dopravou tady. Tady bude asi pěkná zácpa. No. A je to docela překvápko vidět takhle rebelskou loď, vojenskou rebelskou loď hluboko v engijském vesmíru. Opět se nic nestalo. A my můžeme jít nahoru, protože to bude někde zde a pak budeme dolů a to nám dá trošku náskok opět tento bod. Takže opravárenská stanice nám může být ukradená, protože my toho máme opravdu co A máme málo skrepu a za B máme plně opravenou loď a nepotřebujeme. Pojďme dolů. Tak, co tady? Dorazili jsme do Zoltánského výzkumného nějakého střediska, do laboratoře jejich. A ty samozřejmě, jako vždy Zoltáni, zkoumají nějaké genetické tentononci. A nějaký... spánek ve stázi, čímž by se prodloužilo cestování pomocí FTL. A ptají se nás, jestli by naše posádka nemohla podstoupit nějaké testování a pár skenů a zúčastnit se tak jejich pokusů. Jo. Na to jsem viděl až příliš mnoho epizod Star Treku a Stargate.
takže neděkuji. Jo. To víš, jo. No a opět jdeme do obchodu, aniž bychom měli peníze, takže je to zbytečné tam mít. Tak půjdeme na quest a pak půjdeme hezky takhle rychle nahoru. Takže quest. Co bude, co pak dostaneme za quest? Haha. Po rychlém prohledání jsme objevili skrytý federační nějaký přístav a takovou základnu. A ty nám nabízejí zásoby. A ještě k tomu plně opravit loď, což samozřejmě nepotřebujeme. Ještě je to škoda, že jsme nějak více nebojovali. Teďka teď bychom dostali zdarma opravení lodi. Ale dostaneme jedno palivo, což je nic moc. Drone part, no budíš. Ale hlavně 32 skrepů, což už není špatné. Takže jdeme zase na to, skočíme. Musíme si dávat pozor na počet paliva, protože začínáme mít docela málo. A teď musíme jít nahoru. Tak. Co zde? A. Konečně bitva. Tohle by byla jinak poměrně chudá a nudná epizoda. Což zatím je teda. Za to se omlouvám, ale aspoň jsme hnedka neskončili. Takže jsme narazili na nějakou mantiskou loď. A dokonce jsme zachytili nějaké jejich vysílání, ve kterém se říká jak asi mluví kobylky, no. Ten napravo začíná hnít, sundej ho, uřízni mu prsty, vyhoď ho z přetlakový komory. No, nezdají se být příliš přátelští, takže zautočíme na loď. Nabijeme všechny zbraně, mají rakety, nemají rakety, mají jenom lasery, takže nemá cenu zapínat drona. Nemají ani tohle, takže vyřadíme zbraně a vyřadíme štíty. Huhu, opravárenský dron bude rychle opravovat. Tak, my nemáme nabito. A musíme jim vyřadit ty štíty. To se nedaří stále, ale příští zásah už bude smrtelný a ten bude pomocí laseru. Tak, výborně, paráda. Zvládli jsme to skvěle, dvě paliva, dvě rakety, no, to je bomba a 22 skrepů, přesně to, co jsem chtěl. Takže můžeme pokračovat dál. Skočíme a no, teďka, když skočíme sem, tak bude fakt zde někde rebelská flotila. A když pak skočíme sem, tak bude zde. To bude natěsno a já se nechci příliš tady zaplejtat s těma jejich elitníma křižníkama, což se stalo minule. Tak pojďme přeskočit až sem. A radši to uhráme na jistotu. A nějací příznivci federace nás kontaktovali i hned, jak jsme dorazili. Víme, že vaše mise by měla být tajemství, takže se neptejte, jak o ní víme. A vezměte si tyto plány. To je vše, jak vám můžeme pomoci. Dostali jsme 15 skrepů a defenzního drona Mark 2. Ten je ale, mám takový pocit, trošku dražší, no, na energii. A to zatím jaksi nemůžeme použít. Ale ten je skvělý, protože ničí i nepřátelské lasery. Ho, ho, ho. Kolik stojí?
Kolik stojí dron? Drone control. To bylo 2. No, jenže bych musel použít 2 energie. A musel bych použít 2... 2 zde. Takže by to bylo za 480. Uvidíme příště, jestli získáme ještě nějaký další scrap. Jo, vidíte, to už bychom nezvládali. Možná takhle to bude i tak. Ten skok. Tak, dorazili jsme. A co pak nás tady? Nějaké záhadné plavidlo se k nám přibližuje. A digitální zpráva se objevuje na naší obrazovce. Toto je automatický obchodník. Doplňte tomuto palivu. Doplňte této lodi palivo a poskytne vám drony. Takže pokud se zbavíme 2 paliva, dostaneme 3 drone part. Ale paliva máme poměrně málo. Ne. Nechci. Reject. Tohle vypneme a skočíme. No, přesně jak jsem říkal, tak, málo nás dostali, dáme na další sektor. A to bude poměrně zajímavé příště, protože nás čekají ať tak či tak 2 nepřátelské sektory. A... Ono je vlastně jedno, jakou dráhu zvolím, protože je to celé provázané, takže můžu skočit kamkoliv. Takže i kdybych skočil... Sem vlastně tahle cesta bude stejná, jako by byla třeba tahle cesta. Nebo tahle cesta. Vždycky tam bude jeden hostile, 2 civilní, 1 nebula. A ke konci, na závěr, opět 2 hostile. No jo, tak... To je tenhle ten, že? Jo, je to stejné, nejsem slepý. Tak jo, tak skočíme do dalšího sektoru. Čímž jsme ukončili další epizodu. Řekněme druhé série Let's Play FTL. Já vám tedy děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like. Případně pokud se vám líbí můj kanál, můžete dát odebírat. A pokud máte nějaké připomínky, přidejte komentář. Takže ještě jednou díky a těším se na příště. Čau.